Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny na mém kanálu u dnešního videa, kterým bude v podstatě startovací, nakopávací úvodní video z My Team kariéry v F1 2021. Říkáte si, že to je možná trošičku brzo? Možná lehonce ano, ale z jakého důvodu? Víte jistě, že určitě My Team kariéru budu natáčet, na to se můžete spolehnout, ale za jaký tým? Tážete se? Ano, tážete se. Už několik týdnů tento dotaz padá v komentářích pod různými videi a myslím si, že je vhodný čas ten tým pro My Team kariéru F1 2021 společně vybrat. Dnes se na to tady vrhneme. Čeká vás hlasování, kde budete moci svými hlasy rozhodnout, za jaký tým pojedu tedy kariéru v nové blížící se F1 od Codemasters. No a nemůžu se na to dočkat. Podíváme se dnes na celou řadu návrhů, nápadů, designů, týmu, za které bych mohl jezdit, tým, který bych mohl tedy vytvořit a manažovat a společně s vámi prožít tu cestu kariérou za tento tým. A těch možností je celá řada, velice zajímavé možnosti, některé mé nápady, některé nápady, které jsem pozbíral postupně od vás, co jste mi navrhovali v komentářích a já si to postupně zapisoval, takže projdeme to, budeme tady mít na výběr návrat z historických týmů slavných z F1, které už tam nepůsobí, případně automobilky, které ještě do F1 nezasáhly, ale mohly by třeba zasáhnout, či nějaké takové možná sranda týmy, či návrat Škodovky, a tak dále, takže těch možností bude celá řada. Nebudu zdržovat už dále, vrhneme se postupně na to. Povíme si stručně něco málo o tom daném týmu. Na pozadí tady někde uvidíte nějaké takové inspirační designy, fotky, návrhy, jak to třeba vypadalo v minulosti, jak by to mohlo vypadat nově, nějaký ten design toho týmu, který bychom použili. A budete se moci rozhodnout, samozřejmě. Berte v potaz, že ty fotky jsou jenom takové pro inspiraci. Jo, že to neznamená, že takto by ten tým potom v té hře vypadal, protože bude záležet na spoustě věcí. Na tom, jestli se bude hra dát znovu modovat, tak jako v minulých letech. A pokud ano, jak rychle se bude moci dát po vydání modovat, jaké mody budou k dispozici, případně kolik bude času, abych já vytvořil nějaký mod přímo s tím vzhledem a tak dále. Čili ty fotky berte vyloženě ne úplně, abyste se podle nich rozhodli, čemu dáte hlas, ale jenom prostě pro takovou inspiraci, jak by to třeba přibližně mohlo vypadat, protože budou tady třeba i týmy, kde nebudeme mít žádný F1 design k dispozici dnes na podívání se a přitom to může být velice zajímavý tým pro kariéru, takže nerozhodujte se jenom podle fotek, ale samozřejmě je to na vás, takže díky moc. No a čím začít? Začneme asi Molda Racing týmem. Molda Racing, či něco podobného, nějaký podobný název, to je jedna z možností, o které jste psali a ptali jste se mě na ní. Byl by to nějaký jakoby, že můj vyloženě vlastní tým, což by mělo tu výhodu, že bychom měli takovou jakoby, vyloženě volnost, co se týče třeba barev a barevné kombinace a toho designu, loga, nesvazovala by nás nějaká historie a nějaká návaznost na nějaké předchozí návrhy a mohli bychom vytvořit prostě takovou značku tým, který bychom třeba používali každý rok v My Team kariéře postupně a tak nějak se s ním zžili. To je určitě jedna z možností, samozřejmě má to také nevýhody, protože jako je to vyloženě výmysl a určitě to třeba nevtáhne tolik jako nějaká zajetá značka, čili jo, má to své výhody, má to své nevýhody, takže těžko říct, to je tedy jedna z možností. A druhá z možností je pochopitelně návrat Škoda F1 týmu. Za Škodovku jsem jezdil v My Team kariéře v F1 2020. Tu sérii jste měli velice rádi, byla velice oblíbená, užívali jste si ji společně se mnou. A je možné, že bychom mohli to vyřešit i tímto způsobem. Že by se Škodovka vrátila a pokračoval bych ve Škodovce i v F1 2021. Což samozřejmě je super značka, je to super tým, který jsme vybudovali a mohl by jakoby pokračovat do F1 2021. Zase nevýhoda je, že prostě už jsme tam najeli x sezon za tu Škodovku a už si na to lidi dost zvykli a možná, že by to třeba chtělo něco nového, něco trošku odlišného, takže druhá možnost
Škoda F1 tým, také možnost samozřejmě. No a teď novinky víceméně. A to je jedna z věcí, kterou jste si žádali poměrně dost a objevovala se často v komentářích, nejenom v poslední době, ale dlouhodobě. A sice Tatra F1 tým, nebo Tatra Racing, nebo jo, jak by se to dalo nazvat. Samozřejmě tedy F1 tým s naší Tatrovkou, s naší českou Tatrovkou, automobilka s obrovskou minulostí, bohatou historií, která by se mohla stát součástí vrcholového motorsportu a mohli bychom tady jezdit za Tatrovku. Je to tedy skutečně firma s bohatou historií a je to, myslím, třetí nejstarší automobilka s nepřetrženou výrobou. Starší už je tuším jenom Peugeot a Benz nebo Mercedes-Benz, čili masakr, navíc tedy návaznost na Českou republiku, to tedy česká automobilka. Samozřejmě známá především jakoby výrobou jakoby nákladních automobilů, nákladních vozidel a tak dále, ale mohlo by to být velice zajímavé. Samozřejmě ta minulost obrovská, vyráběli za dobu svého působení spoustu různých věcí od automobilů, po tady nákladňáky, nějaké armádní vozidla a tak dále, ale také i závodní stroje. Čili možná, že by to nebylo tak úplně šílené a hlavně musí to být sranda, takže i kdyby to nebylo super reálné, tak musíme si to užít a nápad je to velice zajímavý, co se týče barev, barevného provedení, tak tam bychom měli možná volnost, nicméně třeba podle loga, pokud bychom to brali, tak nějaká kombinace červené, bílé, stříbrné do toho, určitě by se něco takového dalo vymyslet, takže další velice zajímavá možnost a volba, Tatra F1 tým, Tatra Racing, ten název až tak neřešme úplně, jde spíše o ten tým jako takový, takže další možnost a teďka jdeme dále a zůstaneme víceméně v českých luzích a hájích, protože další z variant by mohl být Praga F1 tým, opět Praga Racing, či jakkoliv bychom to ve finální fázi nazvali, to je český výrobce automobilů, také s velice bohatou historií a minulostí, také podobně jako Tatra za dobu svého působení vyráběli spoustu různých věcí, motorky, letadla, autobusy, tank dokonce taky, takže masakr. Došlo tam v té historii k změně majitelů, ale stále, pokud se nepletu, by to měla být tedy česká firma, český výrobce automobilů a teďka z poslední doby, pokud se zajímáte trošku o motorsport, budete znát určitě jejich Pragu R1, což je neskutečný závodní vůz a perfektní stroj, který působí už teďka v několika sériích a snaží se ho rozšířit dále a je to perfektní, malá, rychlá bestie. Má nějakých 365 koní a jenom 643 kg. Takže naprosto šílená kombinace. Vyloženě aerodynamika hraje prim. A pokud sledujete Jimmyho Broadbenta, což je v podstatě nejslavnější takový youtuber, který se zaobývá tematikou simulátorů a závodění a tak dále, tak ten teďka ve skutečnosti v realitě právě s Pragou R1 závodí v Britcar Endurance šampionátu, ne virtuálně, reálně, takže taková zajímavost, na pozadí někde určitě vidíte fotky, krásná mašinka, no a mohli bychom tím pádem jakoby dostat tento tým do Formule 1, takže Praga F1 tým a to by mohla být také velice, velice zajímavá možnost také pro nás Čechy, určitě dobrá volba i z toho vlasteneckého pohledu, řekněme, podobně jako Tatra nebo Škoda podobně, takže Praga F1 tým, další varianta. No a ještě i nadále zůstaneme u týmu, které mají něco společného s Českou republikou. Charros Racing System by mohl být další varianta a co se týče realističnosti, možná řekněme z těch, o kterých jsme se zatím bavili, nejrealističtější varianta.
pan Charous založil tento tým a působil ve spoustě různých sérií. Teďka momentálně samozřejmě znáte, protože mají svůj tým ve Formuli 2, ve Formuli 3, takže poměrně hodně vysoko v té motorsportové pyramidě. Ale v minulosti také A1 GP a Formule 3000 a také F4 měli tým a Formule Renault tuším, takže měli ten tým ve spoustě různých závodních kategorií, teďka se uchytili tedy těsně pod vrcholem, těsně pod F1 v F2, F3, takže co kdyby měli tým i ve Formuli 1 a ta rodinka by se zkompletizovala F1, F2 i F3, takže český tým bychom mohli vidět tedy v nejvyšší kategorii. Charous Racing System, barevně červená, bílá, modrá, samozřejmě národní barvy, takže to bychom mohli dodržet. Jezdila v tom týmu v těch různých kategoriích spousta zajímavých borců, určitě budete znát Arthur Leclerc z poslední doby, David Schumacher, Theo Purcher, velký talent. A z českých borců Honza Charous, teďka mladý Roman Staněk, Petr Ptáček, Enge, Janiš, Salakvarda, ale i taková jména jako Vitali Petrov a Piquet, Fittipaldi, Callum Aylott a tak dále a tak dále. Takže i slavná jména byla součástí tohoto týmu. No a my bychom ho mohli pozvednout do Formule 1 a jezdit s ním tedy v F1. Takže taky určitě další zajímavá volba, zajímavá varianta. Takže jsem zvědav, co byste na to řekli. Tady je další varianta, taková trošku sranda varianta, ale zase zůstaneme u těch českých značek. Zetor F1 tým. Ano, navrhovali jste to v komentářích. A byla by to taková vyloženě trošku sranda. Ale zajímavostí je, že samozřejmě tenhle výrobce traktorů, právě díky traktorům samozřejmě většina lidí zná Zetor, tak v minulosti také měli své prsty ve formulí. Ano, slyšíte správně, nepotřebujete si vyčistit uši. Měli své prsty ve formulích. A vytvořili ve spolupráci s Metalexem a Škodovkou formuly, se kterou závodili v 80. a 90. letech, především teda jakoby v rámci českých závodů a českých sérií, ale závodili a byla skutečně Formula Zetor. Takže i tady je určitá návaznost, nejenom to, že je to prostě česká firma, že by to pro nás bylo zajímavé, ale i reálná návaznost na formulovou historii této traktorové značky. Takže Zetor F1 tým, další z možností. No a teď se z České republiky přesouváme trošku dále. Tady už teďka budeme mít týmy, které třeba v minulosti už působili v F1 a mohli by se vrátit, nebo to jsou automobilky, které ještě do F1 nezasáhly a mohly by zasáhnout, ať už se to dokonce spekuluje o tom v realitě, nebo je to pouze takový sen fanoušku a tak dále. No a začneme Porsche. Porsche F1 tým, to by určitě mohlo být také velice zajímavé. Mají bohatou historii jako dodavatel motorů i jako tým v F1 po určitou dobu. Jejich motory získaly řadu úspěchů, asi nejvíce, když poháněli vozy McLaren a získali několik titulů. Spekuluje se i momentálně, že by se mohli od roku 2025 vrátit. Teďka se momentálně jedná o nových motorech, které by byly za několik let v F1 používány a samozřejmě se těch jednání účastní i Porsche, takže i reálně je ta možnost, že se vrátí, takže mohli bychom jet za Porsche F1 tým. A tady když se podíváme na některé ty návrhy, tak vypadají velice, velice parádně. A Sean Bull, jeden z takových těch designérů, návrhářů, co dlouhodobě ho sleduju a dělá úplně parádní návrhy a designy vozů, ať už nějakých reálných týmů nebo takových nějakých jakože fantasy. Tak tady právě vidíte některé ty varianty a nápady, jak by to mohlo vypadat, především bílá, červená, možná do stříbrna, něco černého k tomu, nějaké prvky, takže to by mohla být také velice zajímavá varianta. Žádná tedy návaznost jakoby na Českou republiku, ale jako to není nutná podmínka, že prostě musíme jezdit za nějaký český tým, a klidně to můžeme oživit i něčím zahraničním a myslím si, že Porsche by byla také velice zajímavá možnost.
No a když jsme u Porsche, tak musíme samozřejmě zmínit také BMW. BMW má také už svou historii v F1. A nejvíce si je budete pamatovat jako BMW Sauber, BMW Williams. A dokonce mají jeden titul na svém kontě. Z roku 83 byl to Nelson Piquet, který získal mistrovský titul, v té době to byl Brabham BMW. Takže i takovýto úspěch mají na svém kontě, no a mohli by se zase vrátit do F1. A my jsme takový návrat měli v minulé My Team kariéře, ale nebyl to můj tým, ale jakože Alfa Romeo ukončila své působení v F1, no a jako nový tým, který se vrátil, to byl BMW F1 tým. Takže pokud jste sledovali tu My Team kariéru, tam jste BMWčko mohli vidět, no ale teď by se mohla vrátit vyloženě jako můj, náš tým do F1, takže mohla by to být paráda. A co se týče barev, tak červená, černá, modrá, potažmo taky třeba bílá. Tady určitě na obrazovce už vidíte řadu různých návrhů a designů, jak by to přibližně mohlo vypadat, a taky to vypadá sexy, velice, velice zajímavě. Takže další z možností BMW F1 tým, co říkáte na toto? No a zůstáváme u Němců. Audi. To je také jedna z automobilek, o které se spekuluje, že by se mohly, už dlouhodobě se o nich spekuluje, že by se mohly objevit v nějaké formě v F1, ale tam je to spíše takové zbožné přání, ale určitě by to mohla být pro virtuální My Team kariéru velice zajímavá možnost a také několik různých variant, jak by ten vůz mohl vypadat. A některé varianty s tou černou, šedou, červenou variací, potažmo další varianta, takové černé, karbonové, s takovými duhovými prvky, to je takové neobvyklé, netradiční a vypadá to zajímavě. Bylo by trošku komplikované to replikovat do hry, ale myslím, že by se to dalo provést, na něco podobného jsem už i viděl pro F1 2020, takže myslím, že jako s trochou snahy by se dal nějaký takový podobný design i vytvořit do hry. Samozřejmě na PC v rámci modu, na konzole bohužel ne. Takže Audi F1 tým, co na to říkáte? Některé ty designy vypadají opravdu parádně a na trati by to musela být krása to vidět, takže Audi F1 tým. No a co takhle Hyundai? Tam je zase pro změnu česká návaznost, protože máme tady obrovskou fabriku Hyundai v České republice, takže taková drobná návaznost na Českou republiku. Nicméně Hyundai, tuhle značku si spojujete především asi z Rally a z VRC, kde má bohatou, bohatou minulost, ale co kdyby se objevila v F1? Co kdyby měla svůj tým ve Formuli 1, Hyundai F1 tým, řekněme třeba, a ať už bychom navázali právě barevně, designově na některé ty jejich ikonické designy právě z Rally, z VRC, mohlo by to vypadat velice solidně, jak už vidíte na obrázcích na pozadí. Takže taky takový design, který by byl, řekněme, originální napříč startovním polem F1, a něco podobného tam momentálně nemáme, takže to by mohlo být také určitě zajímavé po vzhledové stránce i po stránce toho mít Hyundai, tedy v F1. Takže co říkáte na tento nápad? No, samozřejmě nesmí chybět, co? Nesmí chybět Lamborghini. Také populární automobilka a populární i v myslích fanoušků F1, kteří by si přáli Lamborghini vidět v F1. A v minulosti to možné bylo, především tedy jako dodavatel motorů, a nyní tedy už v F1 nepůsobí, ale mohl by se do F1 vrátit. Takže co říkáte na nápad s Lamborghini F1 tým nebo Lamborghini Racing? Nazvěte to jakkoliv chcete. No a tady na pozadí sledujete různé typy designů. Od takové černo-žluté, řekněme, nebo naopak taková velice zářivá, jasná varianta s černou a zelenou, takovou výraznou, jasnou zelenou. To také vypadá hodně, hodně solidně. Nebo taková zlato-černá kombinace, trošičku připomínající některé Lotusy nebo některé Renaulty také. Těch možností by byla celá řada a Lamborghini by také nebylo určitě špatné v F1. No a co třeba další varianta? Jaguar. Slavný návrat Jaguaru zpět do F1. To by mohla být paráda. Jaguar působil v F1 v letech 2000 až 2004.
jezdili za ten tým taková jména jako Weber, Irvine a další, Pedro de la Rosa třeba. A 4 sezóny takových průměrných, řekněme, výsledků, nic super extra, ale myslím si, že každý, kdo sleduje v F1 už nějakou dobu, tak prostě jako nezapomenutelně ten jejich zelený design se zapsal do historie a většina lidí to měla velice ráda a líbil se jim ten design. No a Jaguar jako takový je samozřejmě věhlasná značka, bylo by fajn ho vidět v F1, no a když ne v realitě zpátky, tak virtuálně v My Team kariéře. Takže co byste řekli, že bychom jezdili za Jaguar F1 tým? A co se týče těch designů, takových inspirativních, na které se můžeme různé podívat, tak ať už ten návrat k nějaké té klasice, takové té zelené, mohla by být i s metalízou nebo i matná třeba, tak buď to by byla jedna z variant, a nebo třeba taková ta tyrkysová, do modra výrazná jasná, kterou Jaguar teď používá především ve Formuli E, kde Jaguar má svůj tým, takže by mohli mít i tým v F1 a i to barevné provedení si přenést do F1 a taková výrazná tyrkysová kombinovaná s černou nebo drobnými detaily v bílé, to taky vypadá dost luxusně. Takže to by mohla být určitě také super varianta, nebo tady taková zajímavá kombinace s zeleno-červenou, protože i červené prvky především díky sponzorům měl Jaguar v jedné z těch sezon starších na svém voze. Takže co říkáte na Jaguar? A co takhle Toyota? Toyota má s F1 nevyřízené účty. Ti působili ve Formuli 1 trošičku déle než Jaguar, to bylo v letech 2002 až 2009. A nedosáhli v podstatě na takřka žádné úspěchy, o kterých by se dalo mluvit. Přesto, že měli hodně vysoký rozpočet a finančně na tom byli velice dobře. Navíc prostě mega automobilka. Ale prostě nedokázali se v F1 prosadit a tam také jezdili velice zajímaví jezdci Ralf Schumacher, Trulli, Glock, Panis a další. A i ten jejich toyotácký vzhled, který používali po většinu doby, taková bílo-červená s takovými těmi, řekněme, prvky jakoby štětcem natřené, takové ty cákance a pruhy, nepravidelné úplně. To je taky takový ikonický design, který si většina lidí moc dobře pamatuje. Takže určitě paráda. Ale Toyota také jezdila v různých jiných závodních sériích napříč motorsportem. A určitě dost ikonický design je i ten v kombinaci s bílou, zelenou a červenou, který tady také vidíte na pozadí, což by také vypadalo naprosto luxusně a zajímavě, pokud bychom se nevraceli k těm barvám historickým. A nebo třeba trošičku protočit ty barvy a ta rudá by byla taková dominantní, třeba v metalíze, jak tady vidíte, a do toho nějaké ty prvky bílé, drobné. A těch možností by byla samozřejmě celá řada, jak to pojmout, anebo takový úplně vyloženě fantasy vzhled. Tohle vypadá ovšem taky netradičně a dost zajímavě, tak futuristicky, neonově řekněme. Taková černá s fialovou a takovou světle modrou, taky to nevypadá úplně zle. Takže co říkáte na tento nápad Toyota F1 tým? A co takhle návrat Jordanu? Velice, velice slavný tým, který působil v F1 řadu let 1991 až 2005. Ačkoliv tu slávu si nevydobil úplně nějakými super mega výsledky, ale třeba také tím, že právě v Jordanu debutoval ve Formuli 1 Michael Schumacher ve velké ceně Belgie, kde hnedka okamžitě zaujal v kvalifikaci svým skvělým výkonem a s nimi se váže a pojí víceméně dva takové ikonické vzhledy. Právě ten z doby, kdy tam poprvé startoval tedy Schumi, takový ten 7-up vzhled, modrozelený, velice, velice zajímavý, který by se dal použít. Ale dost lidí si Jordan pamatuje spíše jako, taky myslím, naprosto už ikonický žluto-černý stroj, který prostě vynikal a určitě jste ho nepřehledli nikde na trati. A taková ta, v některých těch sezónách tam měli na čumáku takovou tu
tu vosu. To také vypadalo velice zajímavě, čili to by mohla být také super barevná kombinace, ta černá se žlutou, jak vidíte opět na pozadí na některých těch návrzích, ať už na fotkách z historie, anebo na některých jako fantasy designech a návrzích virtuálních. Vypadají určitě zajímavě, ať už ta zelenomodrá, nebo ta žlutočerná, takže další slavný tým by se mohl vrátit do F1. On víceméně v F1 ještě stále je, byste mohli říct, protože tam ta cesta toho týmu byla docela zajímavá, protože po konci jako Jordanu ten tým prodali ho Midlandu. Z Midlandu to bylo následně prodáno na nizozemský Spyker. Z nizozemského Spykeru to bylo následně prodáno Force Indy a jak dobře víme, Force India se následně změnila na Racing Point, Racing Point se následně změnil na aktuální Aston Martin, takže jako víceméně Jordan v F1 stále je, ale mohli by se vrátit jako prostě z brusu nový nebo staronový tým samostatný, také zajímavá varianta. Další z týmů, které by se mohly vrátit a mohlo by to být zajímavé, ale zároveň v podstatě v F1 působí momentálně Brown GP. To byla, teď měli jepičí život, naprostá rychlovka, ale zazářili, přišli, zvítězili, odešli a bylo to. Brown GP určitě netřeba asi moc představovat i ten jejich ikonický design, ačkoliv tedy v F1 působili jenom jednu sezonu v roce 2009, kdy prostě získali poměrně jasně jezdecký titul i pohár konstruktérů, díky drobné kulišárně s difuzorem vzadu, kdy našli takovou skulinku v pravidlech a než se ostatní zpamatovali, tak už měli masivní náskok a vyhrávali, co se dalo. Ale to je téma na někdy úplně jindy. O tom tady teď řeč není, no každopádně Brown GP, tedy tým Rosse Brauna, který tuším odkoupil od Hondy a v té jedné sezóně tedy vyhráli, co se dalo, Jenson Button, Rubens Barrichello, jezdecká dvojice, a ten ikonický design s tou bílo-černou, ale především s tou takovou razící žlutou, řekněme. Razící žluto-zelenou, jak to přesně nazvat. Takže to by byla také možnost. No, Brown GP samozřejmě po té úspěšné sezóně prodali ten tým. Vznikl z toho Mercedes, který působí v F1 dodnes. Takže je to spíše také taková fantazie, ale mohlo by se to stát virtuálně v My Team kariéře. Případně by se mohla vrátit samotná Honda jako automobilka i s vlastními motory. To by mohlo být také velice zajímavé, také v minulosti působili v F1. I tohle by mohla být jedna z variant, takže co říkáte třeba na Honda F1 tým? A nebo když sáhneme trošku dále do historie, tak co takový legendární Brabham? Také by mohl mít triumfální návrat do F1. Brabham, buď třeba bílo-modrá kombinace, nebo ta Martini červeno-modro-bílá kombinace, která vypadá moc pěkně, určitě by to mohlo být velice zajímavé, takže Brabham F1 tým také jedna z variant. A co takhle Lotus? Taky velice slavná značka, která působila v F1 řadu let, relativně nedávno se do F1 vrátili, neskončilo to úplně slavně a zase se víceméně ta jmenovka Lotus vytratila z F1, ale mohli by se vrátit s pořádnou vervou zpět do F1 v My Team kariéře jako náš tým a ty barevné kombinace tam jsou také velice zajímavé, ty nejikoničtější hlavní, tedy buď ta černozlatá, černožlutá, chcete-li, to by mohla být jedna z variant, anebo ta zelenozlatá, nebo kombinace zelených, tmavé, tmavší ze světlejší. Těch designů by se dala vymyslet celá řada, ale právě v těchto dvou hlavních barevných kombinacích to by mohla být také paráda. Ať co se týče té značky jako takové, tak co se týče toho barevného provedení, takže určitě zajímavá varianta. Lotus F1 tým. No a to je prozatím asi, dámy a pánové, všechno. Těch možností by mohla být celá řada, mohli bychom tady být v podstatě do nekonečna, ale tohle jsou takové hlavní varianty, které jsem dal prozatím dohromady. Pokud by se v komentářích našlo něco fakt jako top super, tak bychom to mohli ještě případně zvážit a přiřadit nějakému dodatečnému hlasování. Ještě uvidím, jak to vymyslím. Možná, že tenhle docela masivní seznam, který teď máme,
tak podle toho hlasování třeba zúžíme na nějakých top 5 třeba těch nejoblíbenějších týmů, které získaly nejvíc hlasů, a pak se teprve rozhodne a bude nějaké druhé kolo hlasování, nebo uvidíme. Každopádně v připnutém komentáři pod videem budete mít odkaz na tu anketu, kde můžete hlasovat. Do komentářů budu samozřejmě strašně rád, pokud kromě teda hlasu v anketě vyjádříte i ten svůj názor písemně a povíte mi názory na ty týmy, ať už ty, které byste chtěli vidět v té kariéře, nebo na ty, které jsme viděli a třeba vás zaujal nějaký design a tak dále. Takže pište do komentů, co vás napadne. Ještě chci zmínit jednu věc, pokud jsem ji nezmínil. V té anketě nemusíte hlasovat pouze pro jednu možnost, jak bývá zvykem, ale nastavím tu anketu tak, že budete moci hlasovat pro více týmů. Jo, takže pokud, já nevím, řekněme, tam bude, já nevím, 10 týmů plus minus, ale velice vás třeba zaujme, já nevím, Toyota a Porsche, tak můžete dát hlas Toyotě i Porsche a poslat hlas teda těmto dvěma týmům. Jo, pokud budete mít oblíbených 5, můžete poslat hlas pro 5 různých týmů, nebo pokud vás vyloženě táhne a zajímá jenom jeden nějaký konkrétní, který byste chtěli, můžete dát hlas pouze tedy tomu jednomu týmu. Takže tolik tedy k tomu hlasování, tedy tolik k té anketě. No a budeme se loučit. Já vám děkuji mnohokrát za pozornost. Já vám nebudu asi říkat nějaké mé preference, abych neovlivnil nějak to hlasování. Jakoby víceméně všechny týmy, které jsem zmínil, by mi vůbec nevadily a byl bych rád a rád bych za ně jezdil. Nic, co by se mi nějak příčilo a hnusilo a nelíbilo se mi, bych ani jakoby do toho hlasování nedával. Takže myslím, že ať už by to dopadlo jakkoliv, užiju si to. Uvidíme. Už se nemůžu dočkat, dámy a pánové, já doufám, že vy také ne. Z největší pravděpodobností jako první nezačnu My Team kariéru, začnu asi ten příběhový mod a potom, jakmile skončí, ten nebude dlouhý, tak bychom rozjeli My Team kariéru asi, protože přece jenom možná bude lepší počkat nějakou dobu, než oni přidají do hry ty nové tratě nebo upraví ty stávající, než budou ve hře všechny ty designy těch vozů a tak dále, protože potom, jakmile začneme tu kariéru brzo, tak je spousta věcí, které když do hry oni přidají, nemusí se to projevit v rozjeté kariéře a museli byste jí začít znovu, a to úplně nechci. Takže já myslím, že máme čas rozhodnout, ale raději jsem to chtěl udělat už nyní, ať se o tom týmu pobavíme, ať se vše stihne připravit, vymyslet. No a na závěr tedy ještě rychlá rekapitulace. Možnosti jsou tedy Molda Racing, nějaký tým přímo jakoby můj vlastní, nebo Škoda F1 tým, případně Tatra F1 tým, Praga F1 tým, Karouz Racing System, Zetor F1 tým, Porsche, BMW, Audi, Hyundai, Lamborghini, Jaguar, Toyota, Jordan, Brown GP, Honda, Brabham, Lotus. Takže díky všem za hlasy, díky všem za pozornost. Hoďte like, pokud se vám video líbilo, pište do komentů vaše názory, můžete také uvést nějaké jiné týmy, které dnes nepadly v tomto videu, a třeba si dáme nějaký druhý díl ještě s dalšími možnostmi. Každopádně, teď už mlčím opravdu, loučím se, mějte se hezky, snad jsem na nic nezapomněl, a naviděnou, naslyšenou.